Hej, pane děda Mráz, to jste se snad splet. Už jste zase naděloval u špatného zvonku. U souseda stojí další Chevrolet a má milá dostala zase jenom sponku. Hej, pane děda Mráz, jistě jste to splet, ale ptal jsem se i ostatních a dopadli jsme stejně. A přitom už vám píšem lístky kolik let a stejně vždycky dostanem to, co obyčejně. Hej, pane děda Mráz, kdy přijdu na řadu, vždyť jsem přece nezlobil, zeptejte se v práci. Asi máte v počítači někde závadu a ty naše lístečky se tam vždycky ztrácí. Jen se mi zdá, že se pletete moc často, těm za 10 000 a tobě vlasto za 100. Snad bychom se přece jenom nějak dohodnuli, vždyť ten rozdíl nedělá nic víc než 2 nuly. Hej, pane děda Mráz, už zase jste to splet, ale za ty roky jsem si taky na to celkem zvykl. V duchu vás omlouvám, to už umím nazpaměť, ale dejte pozor, aby vám někdo pytel neufíkl.